Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný a pojďme se po druhé a naposledy podívat na správné plány a na to, jak tyto pozice hrál Michal Tal. Doufám, že se z toho něco naučíme, poučíme a zlepšíme a hlavně, že nás to bude docela bavit. Natahuje bílý a co si myslíte, že tady bude bílý hrát a jaký je nejlepší plán bílého v této pozici? Není to těžké, když se správně zeptáte, a nebo když jste viděli předcházející díly, takže ten, kdo je neviděl, tak doporučím se na ně podívat. Lasker, Aljechin, Tal, prostě co jméno, to překrásná nápověda, jak hrát tyhle ty pozice. Takže natahuje bílý a když se zeptáte, kde má černý největší slabinu, tak věřím, že vidíte A5. A kdyby mohl bílý dvakrát hrát, tak by šel tady tímto jezdcem na B3 a napadl na A5 a tímto jezdcem by šel na C4 a vzal by si na A5. Takže černý musí být opatrný a nesmí dovolit, aby tohleto zahrál bílý. Ale samozřejmě bílému se nechce čekat, co bude hrát černý, tak jde na B3 a zeptá se černýho, co s tím chceš dělat. Černý zahraje D5 a zabrání tahu na C4. Takže my jsme chtěli na C4 a nemůžeme jít na C4. Jasný? Na druhé straně něco se teďka změnilo. Platí plán, který říká, že když táhne soupeřův pěšec nebo náš pěšec, tak většinou po tahu pěšcem vznikají nové slabinky. Takže když se podíváme, co se změnilo teďka v tom postavení, tak se dívejte na poličko C5. V tomto postavení poličko C5 je pod kontrolou a není slabinka a v tomto postavení je to velká slabinka, která se dá dobře využít, takže ještě jednou, není, je. A protože je, tak Michal Tal neváhal a šel na pole C5, napadl věžku s tempem a zeptal se své věžky, jestli by nechtěla hrát i v dnešní partii, tak ta věžka řekla, že by chtěla a určitě věžka patří na volný C sloupec. Stalo se. No a když vezmeme, tak jste na tahu, jste bílýma a co byste teďka hráli? Samozřejmě to je jednoduchý a doufám, že vás to napadne hned. Takže jsem vám dal nějaký čas. A ještě jednou, kde má ten černý největší slabinku? No A5. A jak na ní můžeme zaútočit? Věžka půjde na Cčko a napadne starýma, jezdec půjde na Bčko a vezme si A5 pěšce. Těžko, přetěžko to černý bude bránit a lehce to potom bílý vyhraje. A to je správný plán, když vidíte slabinku, napadneme jednou, napadneme po druhý a řekneme si děkujeme za vaši hru, pane, vyhráli jsme. No, samozřejmě stává se často, že ten soupeř trošičku blafuje a trošičku zdržuje, nicméně vezmeme si pěšce a můžeme jít do dalšího okamžiku, kdy je dobré se podívat, jestli je pro nás lepší věžová koncovka, jezdcová koncovka, anebo prostě jaký typ chceme vyhrát. No a teďka se na to možná podíval Michal Tal a řekl si, že věžovku lehce vyhraje. A z toho důvodu vzal Tal šach, vzal na G7 a pak ví, že má volné Ečko, volné Ačko a jak se to rozeběhne, tak ho nikdo nezastaví. Stalo se šach, vzalo se G4, vzalo se H6 a už se nestalo nic, černý se vzdal. Takže je důležité si některé tahy zapamatovat, nebo je důležité si zapamatovat nějaké typické plány a tady to je hodně typické. Tady se zaútočilo na slabinku jednou, soupeř to ještě vydržel, ale když se na ní zaútočilo podruhé, tak to soupeř nevydržel a bílý pěkně, logicky, typicky vyhrál. Takže doufám, že se vám tohleto líbí a opravdu se ptejte, kde má soupeř nějakou slabinku, kde máme nehrající figurku, co nám soupeř hrozí a když soupeř zahraje tah třeba tady D5, tak se zeptejte, jestli v té pozici nevznikla nějaká nová slabinka. A já vám říkám, že to už stačí a jdeme se podívat na druhý diagram. Natahuje bílý, je to partie z roku 1978 a
I tady platí, že jste na tahu s té bílýma a co si myslíte, že tady ten bílý bude hrát? Jaký je správný plán bílého? A samozřejmě nevadí, když na to nepřijdete. Hlavní je, že si na to podíváte, že si to zopakujete někdy a že si to zapamatujete, protože nevíte nikdy, kdy něco podobného budete hrát vy ve vašich partiích a nevíte nikdy, kdy vám pomůže znalost téhleté partie. Takže tady samozřejmě máme velkou výhodu v tahu B5. Máme hrát někdy B6, B7, B8 a samozřejmě to je vyhrávající plán. Ale často potřebujete vyhrát plán na to, že černý má dvě starosti. Ta jedna starost je samozřejmě s tímto B5 a ta druhá starost může být nějaká slabinka. Kde si myslíte, že teďka černý má zase nějakou slabinku? A je to furt dokola a vidíte, že nejslabší je na F7. Takže jaký tady bude plán? Věřím tomu, že ten plán by měl jít někam sem, že sem doběhne bílý král a ta věžka jde na F a napadne slabinku. Samozřejmě malinko technicky musíme vyřešit, jak to hrát, když nám černý napadá dvakrát na B5. A jednoduchý, jako je 1 plus 1, tak víme, že věžka půjde na A5. Tím pádem si toho B5 pěšce pochráníme, pak dokoušeme na B4, no a pak se věžkou vrátíme na A3 a jdeme na F3 a přesně jsme zahráli náš plán. Takže teďka se pojďme podívat na to. Jdeme na A5, abychom mohli dojít na B4. No a když jsme na B4, tak můžeme tu věžku dát tam, kde chceme. Věžka a skoro každá figurka se pozná, jak je dobrá podle toho, jestli napadá a jestli napadá něco, co má důvod být napadnuto. Takže určitě F7 je správným důvodem to napadnout. A máme tady volný B pěšec. Tlak na slabinku a samozřejmě už jenom zahrajeme. Možná B6, dáme šach, půjdeme sem, nebo půjdeme sem, nebo půjdeme sem a černému se to rozpadne, proto černý si řekl, že by mohl hrát koncovku bez věžek, asi jeho jediná šance, ale málo, protože i v této pozici bude lepší střelec než jezdec a partie už dlouho nepokračuje. Vezme se nějaký materiál a zahraje se F3 a v této pozici se ten černý vzdal. Asi pěkný plán, asi pěkná pozice a mně se to líbí, jak to dává smysl, jak je to jednoduchý a není to náročný, prostě opravdu se zeptat, kde má soupeř slabinku, jak si tu pozici vylepšit, jak to hrát a dát to dohromady. A o tom jsou šachy a o tom je tohleto video, doufám, že se vám líbí. Natahuje černý a co si myslíte, že tady by ten černý měl hrát? No, v těchto pozicích je vždycky dobré vědět, že když je tady takový nepříjemný D volný pěšec, tak jezdec ho musí zablokovat. Dáma není dobrý blokér. Dáma je tak vzácná a tak překrásná, že by neměla blokovat jenom jednoho pěšce, ale nejlepší na tuto práci, na tuto černou práci je jezdec. Dáma má být okrasou našich partií, našich životů a z toho důvodu jde na F6, kde je jasné, že ta dáma bude stát o 100% lépe než stála na D6, takže v této pozici si ty dvě figurky jenom vymění to postavení na F6, na D6, no a když teďka ten bílý šel z C4 na C6, tak možná zapomněl na tah C4. Možná nezapomněl, možná si říkal, že by teďka vzal na C5 toho pěšce a vlastně donutil toho černého zahrát C4 a doufal, že to nebude špatné. Ono, je to takové dvojsečné, protože i ten černý už tady má nějaké šance. A hlavně, kde jsou šance černého? Kdyby se vyměnili ty věžky, tak by se hrála koncovka dáma jezdec proti dáma a střelci. Já to dám takto. A ono se říká, a já tomu věřím, že dáma jezdec je lepší než dáma střelec. Proč? Protože dáma střelec, ten právě ten střelec může jenom na jednu barvu. A ten jezdec může jít na černou a bílou. A to je výhoda, hlavně v útoku. No a možná tohleto ten bílý trošku nedocenil, protože přišlo jít z A5, zási pěšce, ale pozor, tal je takový zákeřný a teďka hrozí šach na F3 a hrozí vzít na C6 střelce,
Takže možná proto ten bílý napadl věžku. A já jsem říkal, že bývá velká výhoda hrát dáma jezdec proti dáma střelci. Z toho důvodu dává smysl šach a berem si věžku. Vzal si bílý, ale toho bude stát život, protože ten tal jde zamatovat toho bílého. Takže teďka se ukáže to pravidlo, proč ta dáma s jezdcem bývá lepší. Jeden šach, další šach a po tomto tahu se ten bílý vzdal. Moc nám toho neukázal, ale my jsme se podívali, že dáma jezdec útoku několikrát přečíslí dámu a střelce. Co tady bylo zajímavé, takže si ty dvě figurky vyměnily své postavení a že jezdec patří pod pěšce a dáma má za úkol neblokovat, ale zářit a být naší ozdobou v našich partiích. A pojďme se podívat do dalšího diagramu. Tady je na tahu bílý a možná nás aj překvapí, že ten tál nehrál jenom útočné šachy, ale i hrál šachy, které dávaly smysl. Co si myslíte, že v této pozici je nejdůležitější pro bílého? V této pozici je důležité hrát partii, kde byste vzali černému prostor. Výhoda v prostoru je jedna z velkých a častých strategických výhod v šachách a proto plán E4 dává smysl. Samozřejmě si ho nějak připravíte, ale pozor, máte dvě věžky, tak je dobré přemýšlet, co s těma věžkama chcete dělat. Věžky jsou velice spokojené, když jsou takto u sebe, dávají sami sobě energii a nám důvěru, že nám tu partii můžou vyhrát. Takže to je plán číslo jedna, že ty věžky zdvojíme. Stane se? Teďka ten tál zahrál E4, a když máte E4, C4, B4, tak se pojďte podívat, že je to opravdu o tom, že berete tomu černému prostor. Vzali jste A5, B5, C5, D5, E5, F5 a najednou jste tomu černému ukradli skoro celou řadu. Ten černý díky tomu má trošku pasivnější figurky, trošičku se mu špatně dýchá a určitě bych chtěl něco vyměnit. Po E5 už se mu dýchá ještě hůř a musí přemýšlet, kam bude jezdcem. A teďka se vás zeptám, jestli je lepší jít na G4 anebo na E8. Té partii šlo na E8, ale možná se na tom podíváme, co by se stalo, kdyby ten černý šel na G4. Když tu partii komentoval Michal Tal, tak říkal, že na G4 je to lepší. Samozřejmě napadáte na E5, tak zahraje bílý F4 a černý zahraje hnedka F6. A tohle to je důležité. Když vás soupeř chce zamáčknout na prostoru, tak vy mu musíte prostě vyměnit ty figurky, které vám nejvíc ubližují. A tady to je určitě E5 pěšec, takže něco takového by se dalo říct, že ten černý má šanci nějak bojovat. Samozřejmě jsou tady další starosti, jako je tahleta formace pěšců, stále má bílý výhodu, ale není to tak špatné, jako když v té partii po E5 šel ten černý na E8. Tím pádem bude úplně zamačkaný a těžko, přetěžko se mu bude z toho dostávat. Někde tady si ten bílý ty figurky zlepšuje, zahraje C5. Vezmem. A ta partie bude zajímavá za chviličku po tahu C6 a tahu D6. Ten tah není moc dobrý a teďka to bude opravdu pěkné, protože ten bílý vzal a černý vzal. Jste na tahu, jste bílým a co byste teďka hráli v této pozici? Opět to je o tom, že když se zeptáte, kde má soupeř nějakou slabinku, najdete ju a na ní zautočíte opravdu vší silou, tak pak tu partii vyhrajete. A já doufám a věřím, že vidíte tady tohleto. Právě to se stalo tím tahem D6. Kdyby to bylo takto, tak samozřejmě je jasné, že tento E6 pěšec není oslabený, ale po nějakých takových hrách se strašně oslabil. A jdeme. Pěš E1, napadneme jednou. Napadneme po druhé, po třetí a teďka tomu černému se to fakt špatně brání. A mně se líbí, jak ten Michal Tal prostě tváří se, že se hraje možná na C volného pěšce, ale jak zaregistruje,
Něco oslabeného, tak jde potom jednou, dvakrát, třikrát a vezme si to. Potom samozřejmě ten černý už to nevydrží, dá nějaký materiál, ale je to za pěšce a toto nejde hrát. Běží E5, máme víc materiálů, sem si dáme toho jezdce, máme jasnou výhodu, dobrý jezdec proti špatnému střelci, máme víc pěšců, volného pěšce, tady je špatný, tady je špatný, tady je špatný, ne, to nejde hrát a pojďme se podívat, jak to dopadne. V této pozici se černý vzdal. Wow, jak to bylo jednoduchý, jak to bylo pěkný a jak to dávalo význam. Takže co tam, co tady bylo zajímavého? Takže zaprvé se zdvojily věžky, to bývá dobrý, pak se zahrálo E4, aby se černému vzal veškerý prostor a když se to podaří, tak se ho malinko zamáčkne, čekáme, co udělá, malinko si tu pozici vylepšíme a teďka ten tah je pěkný, ten tah C6, protože tah C6 vlastně oslabuje políčko E6 a vytváří právě díky tahu C6 oslabení na E6, D6, cvak, cvak. A vidíte, že teďka Michal tam nekompromisně jednou a po druhé a potom partii v pohodě vyhrál. A my se jdeme podívat na další diagram a opět nás překvapí Michal Tal, jak tuhle tu partii hrál. Jste na tahu s té bílýma a co si myslíte, že v roce 1985 Michal Tal hrál v této partii? Když se zeptáte sami sebe, kde ten černý je nejslabší, tak věřím, že vás napadne něco takového to. Tady to může být trošku slabé, ale jak toho využít? A vůbec nevadí, když na to nepřijdete, protože třeba já jsem na to nepřišel a to nevadí. Jsem rád, že jsem se na to podíval a jsem rád, že bych to dneska možná zahrál. Plán Michala Tala se mi líbí v tom, že prostě on opravdu má tu myšlenku a opravdu to zahraje. Tento jezdec, kdyby stál na G4, tak se podívejte, že napadá na H6, napadá na F6. No a kdyby byl na G4, tak by tam nebyl tento G4 pěšec. Takže když půjdeme na G5, no tak už to není tak nemožné jít na G4. Ten Tal zahrál H4, ale on to nezahrál, aby zahrál H5. On to zahrál, aby tady jezdec mohl jít sem a sem, aby prostě napadal tam, kde si myslí, že ten černý je oslabený. Takže pojďme se podívat, stalo se, stalo se. No a teďka ten plán, který vlastně to dovrší, je zahrát E4, E5. Když zahráte E5, tak se podívejte, že jste vyhráli boj o poličko F6, že jste si otevřeli D sloupec a vlastně jste si rozehráli věžku, dámu, věžku, máte jasně lepšího jezdce a všechny figurky a ten plán E5 je taky typický a doufám, že si ho tady zapamatujete. Takže tady přijde E5, no a kdyby to ten černý vzal, tak si nepomůže, protože půjdeme třeba na D7, chceme zautočit na F7 tahem dáma F3. Takže asi by šel černý sem, půjdem sem, vezmem, šach, vezme na B7, obrovská výhoda. Na A7 to za chvilku vezmeme, jakože na F7 si taky můžeme vzít jednou a samozřejmě na F4 to patří nám. A k tomu je volné Cčko, možná B a další výhody. Takže z toho důvodu šlo na G7, ale šach, cvak, cvak, dáma E8, víc materiálů a na konci to, co asi vyhrajeme. Aktivita je prostě tak obrovská, že když si dáme záležet, aby nás ten černý nějak špatně nevyšachoval, tak tu pozici vyhrajeme. Máme víc materiálu a jenom čekáme, kdy se ten soupeř vzdá a ten soupeř se vzdal teďka. Takže ještě jednou, tady to bylo o tom, že si toho jezdce vylepšíme a zautočíme tam, kde ten černý je nejslabší. Dobré si to zapamatovat, dobré vědět takové typické plány a já věřím tomu, že ty převody, ty plány nás opravdu dostanou dál a budeme hrát lepší šachy, protože těch plánů a těch diagramů jsme možná viděli 100. A nevíte nikdy, který z těch diagramů a který z těch plánů nás napadne a který budeme hrát. A potom nám bude říkat soupeř, ty jo, to si zahrála skvěle. Tady natahuje bílý, jste Michal Tal v roce 88 a co si myslíte, že tady je nejlepší plán bílého? No, já vám to řeknu. Máte starosti se jezdcem a s tímto střelcem.
a je důležité si ty dvě figurky vylepšit na maximum. Takže se vás zeptám, kde by stál dobře ten z A3 střelec a kde by stál dobře z E2 jezdec. No určitě sem bychom chtěli jít na B2. Kdybychom dali na B2 střelce, tak wow, to je figurka. Ale pozor, tam je černá figurka. To musíme nějak vyřešit. Tento jezdec by stál dobře na E4. Wow, to je figurka, protože v centru napadá všechno možný a jde třeba na G5. No, a víme, že skoro všecko jde přes políčko E4, protože když začneme správně, jak vychvatal E5, tak to nejde vzít, protože bychom asi hnedka vyhráli. Dostaneme čas jít na B2 a dostaneme šanci jít na G3, E4 a možná G5. Samozřejmě potom můžeme zaútočit na H7. Jak jeden jediný tah, správný tah, najednou dává smysl a najednou dostáváme energii pro střelce, pro jezdce a stojíme dobře. Dobře uhneme a jdeme na B2, jdeme na G3, jdeme na E4 a najednou 3-4 tahy dávaly smysl a jde krásně vidět, že ten černý si tu pozici vůbec nevylepšil. Skoro stojí stejně, ale zatímco ten my, jako bych hatal, si tu pozici krásně vylepšil. Tady je jasně lepší střelec, tady je výborný jezdec. A dobře, dáme C4, ve F3 možná bychom chtěli už hrát na pole H7. Vezmem a jdeme na poličko G5, protože zaútočíme takto a možná zaútočíme i na F7. Co takový jezdec, který stál na E2 a vůbec nic nehrál, jak to všechno změní, když stojí na G5? A to je opravdu překrásná ukázka na to, jak ty šachy hrát. Prostě, když dáte tu šanci vašim figurkám, tak prostě vám to vrátí. A teďka se podívejte. Špatný pěšec, špatný pěšec, špatný pěšec. Tady všecko špatný, tady špatný, tady špatný, tady špatný. Takže když půjdeme do koncovky, tak to bude vždycky úplně v pohodě. Vezmem. A samozřejmě tady tohleto je už moc jednoduchý. A teď je ten správný čas, kdy se ten černý vzdá. Ale ten čas možná nastal už předtím, protože tu někde se rozhodovalo, kdo si tu pozici víc vylepší a kdo té pozici víc rozumí. A v těchto pozicích bývá nejdůležitější si vylepšit ty své špatné figurky. My máme šanci, i náš soupeř má šanci, ale jenom jeden z nás to dokáže využít a jenom jeden z nás tu partii vylepší a potom vyhraje. A přesně tak to hrál Michal Tal a doufám, že i tento diagram nám ukáže, jak hrát dobré šachy. Pojďme se podívat na další diagram, natahuje. Wow, bílý, je to partie z roku 1970 a doufám, že vás to trošku pobaví a potěší. Takže jak tohle to hrát? Vidíte, že ten bílý má aktivitu a i když má méně materiálu, protože dalo by se říct, že černý má dvě věšky a dámu, že by mohl mít víc, tak je v takové defenzivě, že se čeká, kde to ten bílý vyhraje. A ten bílý musí najít správný plán. Samozřejmě, když půjde na háčko, tak to asi ještě nevyhraje. A je potřeba najít něco, jak to otevřít. Otevírá se to tady F4, E5. Když zahráte F4, E5, tak tu pozici vyhrajete. Ale hnedka F4 nemůžete, protože by vám to ten černý vzal na E4. To nejde. Takže potřebujete jít na D3 a možná zahrát věž E1, abyste zahráli F4, E5. A je dobré si všimnout, že i tady ten Michal Tal hraje všemi figurkami. Prostě má tam věžku, dámu, střelce a ví, že aby tuto pozici vyhrál, potřebuje to otevřít. Tak proto hraje na C1, na H1 něco naznačí. Teďka to nejde vzít, protože by tam byl mat nebo dáma pryč. Dáma H8, dáma E8. Z toho důvodu prostě jdeme na D2, stále to nejde vzít. A vidíte, že i když má ten černý víc materiálu, tak mu to je málo. Tak mu to nepomůže, jdeme na E1 a zahráme E5. A po tahu E5 už je ta partie vyhraná, protože vzalo se a na H1 už to vyhrává. Kdo chce, tak si to může dopočítat, jak bílý vyhraje po tahu král F8 a je to za 3 tahy. Takže šach, úplně vynucenou je jít na G8 a ten tah F5 vyhrává, protože
Pak je tam dáma H6 a černému nezbývá nic, než dát veškerý materiál a tomu nepomůže. Takže další pěkný diagram, který říká, že když to neotevřeme tahem F4, E5, tak to asi nevyhráme, protože všechno je zablokované a přes ten H sloupec se asi neprobijeme. A z tohoto důvodu tento diagram je pěkný, že ten tál prostě šel na sloupec Ečkový, aby zahrál E5 a pak se vrátil na Háčko a vyhrál. A já doufám, že se můžeme podívat na další diagram a tento je takový hodně typický diagram, na tahu je bílý a jak si myslíte, že byste hráli tuto partii. Je to pochopení, jak se správně hraje taková partie a já vám chci říct, že nejlepší postavení a možná si to sami řeknete, že byste chtěli, aby tato figurka stála tady, tato figurka stála tady a pak zahráte F4. Samozřejmě začínáte vzít obránce těchto dvou figurek, protože těchto dvou E4, D5, ten E4, D5 je pro bílého strašně důležitý čtvereček a obránce na F6. Takže ho vezmete a když se podíváte, tak opravdu na D5 to je slabý a už jsme si říkali, že jezdec patří pod pěšce. Je potřeba ho zablokovat, aby se ten volný pěšec nerozeběhl. A to jsme viděli, myslím, že ve druhém diagramu. Takže dáme šach, dáme jezdce na E4. A přesně takto to zahrál Michal Tal. Prostě ještě jednou mi se to líbí. V této partii jde jenom o to, dobře postavit své dvě figurky a zahrát F4. A z toho důvodu začíná F6. Jdeme na D5, jdeme na E4, jdeme na G2, abychom zahrali F4 a zahrajeme F4. A potom to tahu prostě už to skoro nejde, protože teďka se podívejte, že nejslabší diagonála je samozřejmě ta, kterou jsem vyznačil. Ten bílý to vezme a jde na dámu na B2. A teďka, i když ten černý nechce, tak prostě tu partii už nezachrání. Prostě a dělá, co dělá. Ta vazba je nepříjemná. A já rozumím tomu, že ten černý se snaží vyměnit našeho suprovýho střelce, ale i tomu nepomůže, protože teďka ten Michal Tal se podíval a řekl si, že když by šel do koncovky, tak to vyhraje. A protože černý nemá žádný tah, tak ten Tal si zahraje dva tahy navíc. Zahraje si B4 a už ví, že jde do koncovky. Zahraje si vzetí a jde A4. A už tady ví, že jde do koncovky a už tam šel. Tady se to vzalo a samozřejmě tohleto je vyhraný. A někde tady se černý vzdal. Všecko ale tady začínalo v této pozici, kdy si ten Michal Tal řekl přesně, kde chci, aby stál můj jezdec a kde chci, aby stál můj střelec. Samozřejmě to možná Tal nevymyslel, už to možná někdy viděl a vy máte stejnou šanci, když to teďka vidíte, to potom zahrát. Takže když se chcete opravdu v šachách zlepšit, tak neváhejte a určitě nejlepší cesta, jak se v šachách někam dostat, je dívat se na staré partie starých mistrů a opravdu se dívat na správné plány, správné partie. A třeba i tady je pěkný ten přechod do koncovky. B4, A4 a jdeme do koncovky, jde prostě v pohodě, vyhráme. Pojďme se podívat, jestli nás ještě něco čeká. A ne, jsme na konci, jsme na začátku, tento diagram jsme viděli, kde jsme zautočili na poličku A5 a tu partii jsme vyhráli. Podíváme se, co nás ještě, co jsme viděli. Tady doufám, že jste si zapamatovali, že zautočíte na F7 a jdete na A5. A teď vám to nezopakuju, doufám, že tady sami víte, jak to má správně černý hrát. A teď vám to možná naznačím, že se hraje o prostor, takže taky, abyste si tu partii a ten diagram připomněli, je dobré se na to někdy občas podívat. Tady doufám, že jste si zapamatovali, jak to ten bílý má hrát a jak to Tal hrál v roce 85. Tady to bylo moc fajný, jak ten Tal vyřešil své dvě figurky. Takové moc pěkné a mně se to moc líbilo. Doufám, že vám taky. Děkuji za každý like, komentář a odběr na kanále YouTube. I tady je pěkné vědět, že se dá vyhrát tahem F4 E5, ale musíte se na to připravit. No jo, a jsme na konci a tady jsme se dívali, že musíme hrát něco přes D5 a E4. Tak jo, já věřím tomu, že
Tál je určitě zajímavý, Tál je překvapující, Tál je čaroděj a já doufám, že tohleto video vás nabije energií a že budete hrát dobré šachy. Děkuji za pozornost, děkuji, že jste s námi, děkuji, že vás šachy baví a doufám, že se potkáme někdy příště. Mějte se pěkně a zase někdy příště. Čau, čau, čau.